to je? No, nevím, jsem nějaký nenaplněný. Ty ne? No tak jako, víš co, jsme mladý, je teenager pytle, no a tak mladý se nudí, ne? Hele, co kdyby nás někdo naplnil? Víš, že by nám dal jako smysl života? Co to je smysl života? No, to je být naplněný. Já se cítím tak prázdně. Já taky teď. Vážení milí spoluobčané Horního Jiřetína a Černic, chtěl bych vás vyzvat ku pomoci s úklidem v Horním Jiřetíně a v Černicích. Byl bych rád, kdybychom společně uklidili okolí Horního Jiřetína a Černic a za tímto účelem vám jsme ochotni poskytnout rukavice, kontejnery, samozřejmě také pytle na odpady a všechny potřebné informace získáte na webových stránkách města a na Facebooku. Naplňte nás! Naplňte nás! Buď cool a naplň pytel!